se to jenom dostalo. Jak králich je toto místo, vykřikla princezna. Ale zůstan tady. Grojlich znamená německy hrozný, strašný, děsný. Tak to tu prý podle pověsti nazvala princezna, která sem zabloudila v mýtických dobách. A zkomolenina slova Krojlich má blízko ke kralik. Tak prý vznikl dnešní název města pod námi. Králíky. Dnes je tu nádherně. Ale zeptáme se, jak to tu vypadalo v dobách minulých. Založení tohoto poutního místa souvisí s válkou, a to 30letou. Tedy nemýlím se, dobrý den, pane správče. Dobrý den. Nemýlíte se? V době 30leté války tento kraj byl velmi zkoušen nejenom samotnou tou 30letou válkou, ale ten kraj provázely i různé pohromy, jako mor, kdy v Králíkách zemřelo vlastně půlka města. No a potom taky časté přesuny vojsk, které se tu jako děli a zanechávali za sebou zpustošený kraj. A proto chodili lidé z Králík a okolí sem prosit panu Marii o pomoc, protože ty zkoušky pro ně byly veliké a chodili sem četná procesí. Takovou zvláštností tu bylo, že sem chodilo i procesí dětí. A v tom procesí dětí byl taky Tobias Becker, a slíbil jako malý kluk, že až bude velký, tak postaví na Lysehoře kostel. A Tobias Becker vlastně už jako biskup ten slib splnil a pustil se do budování tady toho poutního místa. Lysá hora byla zároveň se stavbou kláštera a chrámu přejmenována na Horu Matky Boží. Ubytovna pro poutníky v těsné blízkosti kláštera byla poznamenána několikrát v historii válkou. V roce 1938 obývali poutní dům českoslovenští vojáci, kteří dohlíželi na stavbu pohraničních pevností a hlídali hranice. Poutní dům se změnil na kasárna československé armády. Českoslovenští vojáci tu ale dlouho nepobyli, že? Je to pravda, nepobyli tu dlouho, protože vlastně vlivem Mnichova museli odejít a přišla sem bavorská policie, která tu byla vlastně celou dobu až do války. Za války poutnická činnost byla samozřejmě velmi silně omezená a tady na poutním domě byly ubytovány ženy s dětmi z vybombardovaného Hamburku. Potom koncem války tu byli angličtí váleční zajaci, které potom odvedli těsně před květnem 45. roku, kdy se blížila ruská vojska. Od Hory Matky Boží je pěkná projížďka k dělostřelecké boudě. Tedy k betonové dělostřelecké tvrzi Bouda. Dobrý den. Zdravím vás. Pane inženýre, oblast Králická byla jedním z nejlépe opevněných území u nás, ale i v Evropě. Proč vlastně? No, ve 30. letech Králicko představovalo pro obranu republiky velmi důležitý prostor, protože ten hluboký zářez, který je tady v prostoru Králická do území republiky ze severu, tak byl jedním z možných nástupových prostorů pro útok nepřítele. To samozřejmě naši důstojníci velmi dobře věděli, takže se na to připravovali a zrovna to Králicko dostalo, co se týče hustoty opevnění, víceméně největší hustotu pevnostní linie, která u nás je, zejména co se týče tvrzí. A naši inženýři se učili od francouzských stavitelů pevností, kteří vybudovali Mažinotovu linii. Ovšem ta ve válce nijak nepomohla, stejně jako nám, naše pevnosti vlastně nijak nepomohly. Nevsadili jsme tak trochu na špatnou kartu? Určitě ne. Těch možností republika neměla mnoho. Tvar území státu byl velmi nevýhodný, velmi dlouhý, protažený. Společné hranice s potenciálními útočníky, ne desítky,
ale stovky a v podstatě tisíce kilometrů. Naše hranice za první republiky měla celkovou délku přes 4000 kilometrů a pouze 201 kilometrů s Rumunskem, naším malodohodovým spojencem, mohlo zůstat relativně nechráněno. Zbytek se bránit musel. Samozřejmě s různou úporností, protože nepřátelé byli různí, nicméně ta hranice se musela bránit celá. Pevnost Bouda, podobně jako všechny dělostřelecké tvrze, byla vyprojektována jako soustava několika pěchotních a dělostřeleckých srubů a vchodového srubu, propojených podzemními chodbami. My jsme si teď prošli vlastně téměř celou dělostřeleckou tvrz Bouda. Je to nejmenší československá dělostřelecká tvrz, jak z těch plánovaných, tak z těch pěti dokončených. Když se řekne nejmenší, tak si člověk představí, že to jde o něco malého. Nicméně je potřeba si uvědomit, že to je tak jako u každé tvrze nejméně 1,5 km podzemních chodeb a sálů. V případě Boudy je to 5 bojových objektů, 3 pěchotní sruby, srub vchodový a nejdůležitější pro tu bojovou činnost objekt pro otočnou a výsuvnou dělovou věž, ve kterém se zrovna nacházíme. Aha, takže to není hradní cisterna. Ne, to hradní cisterna není. Tady ta šachta hluboká více než 11 metrů, která má nahoře průměr zhruba 7 metrů, tak sloužila k tomu, aby se do ní osadila ta hlavní, nejvýkonnější a zároveň tedy nejdražší zbraň toho československého pevnostního systému. Těch věží mělo být mimochodem 14. Bouda by dostala jednu z těch prvních. Dělová věž se měla vejít tedy do tohoto prostoru. Ona to ve srovnání s těmi pevnými pancíři, což byly zvony a kopule, nebyla žádná hračka, protože věž jako celek měla neuvěřitelnou hmotnost 443 tun. Napevno zabetonovaný předpancíř, ten měl přes 180 tun, pohyblivá část věže 120 tun, stejnou hmotnost muselo mít pochopitelně protizávaží, protože naši konstruktéři nešli cestou ani páky, ani hydrauliky, šli tím nejspolehlivějším a zároveň nejjednodušším způsobem, to znamená stejná hmotnost proti závaží. Ta věž měla velmi solidní parametry. Jako hlavní zbraň měla mít velkou rychlost střelby, proto měla taky zvláštní výzbroj. Houfnici se dvěma hlavněmi. Byla to tedy, někdy se říká, dvouhlavňová houfnice. Měla dostřel téměř 12 km, bez 40 metrů, je tedy přesně 11 960 metrů. Měla díky tomu kruhovému odměru, protože věž se měla otáčet o 360 stupňů, elektricky by to trvalo zhruba minutu, ručně podstatně delší dobu, ale ta rychlost byla naprosto dostatečná, tak ta věž mohla střílet všemi směry. Díky dostřelu a díky tomu kruhovému odměru by tento objekt mohl palebně krýt obrovské území o rozloze 448 km čtverečních. Jedem! Teď už nejsme v Boudě, ale na železnici, a to na podzemní železnici pevnosti Hůrka. Ta se stavěla pro 424 mužů v roce 1936 a tehdejší republiku stála 25 milionů korun. Tvrze Hůrka, Bouda a Adam byly pilíři obrany králického úseku opevnění. Byly největšími objekty v tomto prostoru a zesilovaly zdejší linii obrany. Kapitulace! Zradili nás. Musíme okamžitě opustit pevnosti. Ne! Jarno! Na můj povel! Pál! Tvrz!
tvrz připravenou k boji, stejně jako ostatní pevnosti, musela československá armáda v roce 1938 opustit v tichosti bez boje. Zoufalí vojáci po sobě zanechávali na stěnách pevností vzkazy. Právě překonáváme 50-metrové převýšení. A to všechno jenom proto, abychom si prohlédli dělostřelecký srub s názvem Na svahu. Děkujeme. Dole jsme si řekli, že hůrka do bojů nikdy nezasáhla, ovšem tady to vypadá, že tudy válka prošla. Ano, vypadá to tak. Ovšem ve skutečnosti jsou všechny tyhle šrámy vlastně až z období pozdějšího, v době, kdy naše armáda a obránci odtáhli z hranic, tak se naše opevnění stalo cílem rozsáhlých zkuševních programů. Na hůrku v letech 39 a 40 dopadly desítky zkuševních střel, které se jmenou podkaliberní protibetonové granáty Rechling. To, co vidíme, je jenom malinkatý zbytek, protože více než 2 metry toho je zapichnuto v tom železobetonu. Ty střely jsou totiž velmi dlouhé a v tom je vlastně jejich tajemství. Podkaliberní střela rozbíjí a ničí díky velké rychlosti, s kterou dopadá na cíl. Tady ty střely, co vidíme, byly kolem 2,5 metru dlouhé. Tím do nich dostali dostatečné množství trhaviny. No a ten vlastní princip toho působení je ten, že vlastně na plošku, dejme tomu o průměru 10 cm, dopadne střela velmi dlouhá, tedy s obrovskou kinetickou energií, která se skoncentruje na ten malý prostor a ta střela se do toho betonu hodně hluboko zapíchne. Vál na obranu Československé republiky nakonec posloužil jako výcvikový prostor pro německé výsadkáře, kteří si zkoušeli obsazení a přepadení belgické pevnosti Eben-Emael na našich pevnostech. Musím ovšem podotknout, že belgičtí vojáci pomohli Němcům tím, že si na střeše pevnosti vybudovali fotbalové hřiště. Takže špionážní německá letadla, když zjistila, že si zde vojáci čutají, bylo jasné, kde hledat ideální a nezaminované místo pro přistání. Halo. Také je pravda, že belgické pevnosti byly ve srovnání s těmi našimi nedokonalé. Chyběl jim například diamantový příkop, který umožňoval ochranu střílen granáty ve chvíli, kdy se nepřítel dostal až přímo k pevnosti. Takže se Němcům podařilo vyřadit veškerá pevnostní děla během několika málo minut. Deníku německého velitele výsadkářů můžeme číst. Chtěl bych vyjádřit veliké díky vůdci a našim velitelům za to, že jsme mohli naši akci nacvičovat na československých pevnostech. Ve srovnání s nimi byl belgický Eben-Emael jako dětská hračka. Rozkaz. To není možné. Co je? Okamžitě se stáhnout. Těžké zbraně zůstávají na místech. Pevnosti musí být odevzdány bez boje. Tak ještě jednou. Bylo vybudování těchto pevností tak zbytečné a marné, nebo ne? Úhlem pohledu podzimu roku 1938 by se dalo říct, že bylo zbytečné, protože ty pevnosti svou roli, kterou měly přisouzenou, nesehrály. Jenže výstavba opevnění
budování obrany takovýmhle způsobem, to je věc velmi náročná. Není to jenom záležitostí vojáků, kteří to realizovali, připravovali, ale i těch dělníků, kteří to stavěli. Nicméně důležitou roli tam hrají politici. Ti musí zajistit čas té armádě a těm dělníkům, aby to postavili a k obraně připravili. A to se našim politikům nepodařilo.